Papír nebo klávesnice? Papír. Tuška nebo pero? Spíš tuška, mi se to líbí víc, teda, protože to pero může být zaměňováno s něčím úplně jiným. Co se nedá nakreslit 3D perem? Všechno se dá nakreslit 3D perem. Musíš zjišťovat způsoby, jak na to. Co děláš, když zrovna nepracuješ? Momentálně spíš jenom pracuju, no. A nebo jdu s kamarádama pokecat u piva a podobně. Kolik hodin denně naspíš? 3-4 hodiny denně. Co tě dokáže pořádně nakopnout? Když člověk vidí za tím produktem radost toho uživatele. Karel Gott nebo Michal David? To je Sofiina volba, to nejde. Asi Karel, no. Kam by ses chtěl jednou podívat? Japonsko, no, a doufám, že to bude co nejdříve. Z kolika součástek je sestaven tvůj vynález 3D pera? 54, přesně. Co nejraději snídáš? Nejraději něco sladkého, třeba čokoládová kubliha nebo nougátová kubliha. Čím méně zdraví, tím líp. Jaký film jsi viděl naposled? Fuck you, pane učiteli. Hodně dobrá komedie, taková hodně zemitá. Notebook nebo tablet? Tablet. Z jaké strany loupeš banán? Z vrchu. Jakou hudbu nemůžeš vystát? Mám špatný vzpomínky, jo. Jsem autobusem, byl hrozný horko a ještě k tomu se řidič pouštěl na dechovku a od té doby ji fakt nemůžu vystát. Kolo nebo auto? Kolo. A bez čeho si nedokážeš představit své ráno? Bez koblihy, bez studené sprchy, aby mě probrala, a bez 3 decima. Bez čeho si nedokážeš představit své ráno ty? Zapojte se do ranní výzvy, nahrajte své fotky nebo videa na lenovoteam.cz a vyhrajte stylový smartphone Lenovo S850. Nejlepší z vašich příspěvků potom ukážeme v mixéru. A příště se můžete těšit na ráno Radka Jaroše. Ahoj.